Takže čau lidi. Máme tady takovýhle krásnýho kompa. Má kabely. Bohužel nemá úložiště, má i5 7. generace, má 4 GB RAM, DDR4, mega rychlej. A tady ten komp je úplně šílený, je od Lenovo. Má nálepku! Na to. Má nálepku! Další nálepku! Má to 180 Další nálepku. zdroj, takže to úplně o ničem. Čumte Další na nálepku. Čumte, vole, máme tady na SD kartu. Spadlo to. Padlo to. Tady máme nářadí. Jo, tam je nářadí, tam je moje pozdrav. Tady máme měď. Tady si dáme Tady máme měď. grafiku. Měď. To neřešte, to je TikTok. To je TikTok. A jestli máte TikTok, tak tady máte, abyste nám dali follow. Takže, Oh shit. takže pápa.